od dalšího videa, tohle bude room tour a ukážu vám svůj pokoj, takže můžeme začít. Takže tohle jsou naše dveře, takhle vypadají. Tady máme bundy, kdo si všimne, tady moje a moje. Tady je prádlo pro babičku. A tady byla moje políčka, kterou jsem měla u stolu. Jenomže se nám dělaly okna, tak se taťka musel uříznout. Takže toto je moje skříň. A ukážu vám, co v ní všechno mám. A tady jsem já, ahoj. Tak, chvilku počkejte, tak. Jen bych se vás chtěla upozornit, že to je strašný bordel. A že je to takový divný, jo, takže se nedívte, že mám ve skříni takový bordel. Tak. Toto je největší bordel na světě. No, tady je bráchovo. Tady je moje. Takže úžasné. Tak, pak tady mám. Tadyhle je další oblečení. Tady mám vesty. A tady mám kalhoty, rifle a tak. Takže tak. Na té skříni, jak jste si všimli, tak mám z H&M taková ty srdíčka. Tady mám třástičky. Ještě z Vánoc. A tady mám medvídka, který já jsem dostala od kámošky. A je strašně dost milé. Tady mám župán a oblečení, co si vezmu zítra. Tak, tohle je Vela Flex. To je gel na vlasy. Tady mám Avon Care. Tady mám Indulonu, je to na ruce a je to příjemný. Tady mám od Garnier Natural. Vydrží to 48 hodin a je to fakt úžasný. Odlakovač bezacetonový. Tady mám voňavky, tady mám obal na mobil, tampónek a vlhčené ubrousky. Tadyhle mám odličováčky, tadyhle mám takový binčus, třeba kabele, žehličky a podobně. A kšutovku, takže tak. Tady mám tašky, co mám tady s americkou vlajkou, jo, kabelku od mamky. Tak pak tady mám můj kosmetický tón. Tady mám jautku a prostě čelenky. Tady mám prstínky a takhle na ruky. Tady mám mýdlo, to mám náramek. Počkejte, jestli se mě to pokusí rozdělat. Takovýhle náramek. Půlku má kámoška a půlku mám já, takže je to takový to hravící. Takže tak. Tady mám antibakteriální mýdlo a tady mám od Garnier tělové mléko. Tady mám věšák, vědrák, koš a tohle je můj psací stůl. Tak na psacím stole se udává hřebínek, nějaký papír, že jo, deníček, ořezávátko, tušky, počítač, moje láska. Takže poličku mám takhle stavěnou. Tady mám pití, že? Tady mám aktivity, kolíky, kapesníky a tady v tom mám nabíječky a nevím, co to už mám. Pak tady mám hodinky, brýle, gumu od kabátu, kdyby se mě náhodou rozbil, tak mám tady náhradní. Pak tady mám pokladničku, kalendář, peněženky a takové malé drobnůstky. Pak tady mám knížky, tady tohle jsem vlastně dostala na Vánoce, ale
před 2 rokama a jako je to fakt dobrý. Tady mám krabicu od mobilu, tady mám rodinné fotky a tady mám lepidlo, lampičku a věci do školy. A tady mám fotku a ještě jsou se tady do toho šuflíku, tak to mám různé stíny, kontůrky a podobně. Tady mám kouřové líčení, prostě všechno, co se týče kosmetiky a podobně, a takže tak. Pak tady mám sešity, jakože staré, když si vlastně řekneme, tak tady mám ještě nálepky, když se sbírali, a tady mám prostě různé papíry, jako jo, takhle, takže tak. Tady mám různé blbosti, třeba tady mám básničku, kterou jsem se musela naučit a dostala jsem z ní 3, takže dobrý, no, fakt super. Vidíte, to takhle dlouho ta básnička byla, jo. Jako já jsem vždycky měla básničky na 1, jo, ale nevím, co to. Tady je šuflík, tam mám věci do školy, takže tak. Tady je bráchová. Tady máme holku. Vypadá jak já, když jsem byla malá. A všichni, to jsi ty, a já jim řeknu, že ne. Takže tak. Takže tady mám gaučík. Na to mám strašný bordel. A jakože, jako je to pěkný, no. Tam mám televizu, hraje tam ulice, tady mám Smile, to jsem dělala sama, plakáty a tady je naše postel. A tohle je můj pejsek Sandinka, je to jezevčík a jsou jí 4. A tady v tom, tady máme pod tou postelou vlastně takový dveře, aby to nešlo vidět. Takže máme tady toto, vlastně, tam jsou pošťáře a podobně, takže tak. No a vlastně, tady máte, vidíte tu chodbičku, no tak pak ještě tam je taková menší chodbička a tam je takový náš bunkr, jenomže tam je strašná tma, tak bych vám to chtěla ukázat, ale je tam strašná tma, takže nic, takže to vypadá takhle. Tak, a tadyhle v těch druhých máme, tady mám mamka povlečení a bundy. No, takže to by bylo asi vše z Room Tour a uvidíme se u dalšího videa, takže ahoj!